Tyto unikátní šperky stojí 2,5 milionu dolarů a nosila jedna slavná americká herečka. Dá se za jejich cenu pořídit 10 menších rodinných domů. Nyní jsou k vidění v Praze. Is a one of a kind pieces realized for Jane Fonda for the last Emmy and was in September a couple of months ago. Jane Fonda byla úplně výjimečná, zářila, měla foxové šaty a šperk, který se původně může prezentovat do dekoltu. Ona měla vlastně jako kravotu otočenou vlastně dozadu do výstřihu, tím byla úplně výjimečná a zářila. It's settled more than 100 carat of emerald in drop cut and more than 100 carat of diamond. The name of the collection is Rujada. Společnost Gismondi patří mezi nejstarší šperkařské rodiny na světě. Kombinuje staletí řemeslného umu a bohatou historii designu. To vše již po 7 generací. My family running the business since 1754, so now is more than 260 years, and we are developing and increasing our brand outside Italy. Now we are also in Czech Republic, we are in US, we are in England, in Switzerland. And we are improving always to be better and better. Z Prahy David Vozdecký, TA3.